Věřte mi, mám úplně fialové. Fialový obrus, protože každé ráno o něj snídám. Ale než se nasnídám, tak... A teď mi tady někdo určitě pomůže, protože tohle nezbytně potřebuji. Děkuji ti, děkuji. Tak. A já se musím teď učestat svým fialovým hřebenem. A abych byla pouze fialově krásná, tak já se musím vydrbat a své tvářičky ne do červena, ale do fialova pěkně vyhladit. A když už jsem tak krásně fialová, tak si usednu ke snídaní a ochutnám si na fialkovém čaji. Ten si vařím do fialového hrnečku. A pouze si tady tak sedím a popíjím. Jenom, že jsem taky tak trošku smutná, protože mi přeci jenom něco fialového chybí ke štěstí. Podívejte, talíř, ten se rozbila, pravda, košík. Ale já tady mám, co to je, děti? Květináč. Jaký je? A uvnitř je? Nic. A co bych tam asi já měla mít, když jsem fialová? Kytičku, fialovou fialku. No, a je tam? Není. A tak víte co? Já jsem si říkala, no nejsem žádná zahradnice, ale zkusím to. Tak jsem si koupila semínko, zasadila do květináče. Zalévala fialovou barvičkou. A co myslíte? Nic. Super, obrčela, to prostě fakt tam nic nerostlo. Že jo, ale já jsem si ještě pak vzpomněla, že když jsem byla malá, tak mi maminka z fialové knížky četla pohádku. A tam byly takový dva kamarádi. Jeden byl opravdu takový jako kulatý, jeden byl takový vysoký, naučila, poslouchej. Schválně, jestli to zavere. Vstávej, semínko, la, la. Bude se ten fiala. Co myslíte? Líbila se vám ta písnička? Ne, taky ne. A poslední zpívala podle toho návodu. Já nevím, asi to neumím. Jak se jmenovali ti dva chlapice? Semíl! Semíl! Abo komůrka. A tak já si je zavolám, co říkáte. Ty to určitě umí líp, jak já. Semílku! Po komůrko! Pojďte mi pomoct! Oni totiž bydlí v pařezové chaloupce. U té pařezové chaloupce našli semínko, ale našli, ano, pravda, pět šišek, tři cibulky, spoustu brávy, ale to se nepodobí. Zasadili, zahrnuli, a jak hrnuli, tak tam objevili ještě nějaké si klasiky a dřívka. A ty klasiky byly různě dlouhé, různě hubené, a tak se rozhodli, že tomu semínku zahrají písničku. Tak poslouchejte. Semínku, přestaň, to mám do uší. Tak si to zkusím.
také veliké dřevo. Thank you.
maximálně nám to tady trošičku dělá bobka a polo, jo. Maximálně. Teď mě to napadlo. Maxi pes. Fí a pijálka. No to bude žádný pranec. Že by pohodl. Navíc vidí v domečku. Za lesem. Je tam zahrádka. A je tam kamarádka, jak se jmenuje? Mária. A to určitě na té zahrádce zalévá. A s Maxi psem a uvidíme, třeba se Míko už konečně vyroste. Míku!
sladíte, prosím vás, na semínko. Ještě, že nám nerozbili ty klávesy, že jo? Tak. Vytínáče, ostanače, ani nechci podívat. On je pořád prázdný. No, práva. Sice takový malý, ale je tam. Ale já jsem děti taky koumala. To jsem asi vysypala, víte co, já to fakt neumím, já nejsem žádná zahradnice. A tak jsem to vykoumala, zatímco tady ti koumáci zkoušeli. Já pojedu do Krkonoš. Jo, Krkonoš, kde pak tam byli Krkonoši? Krkonoš. Má Krkonoš. Zahrádku plno bylinek, no to by bylo. Já zkusím slušně požádat jako Anče. A on mi určitě nějakou bylinku přenechá. Takže prosím vás, vy se usaďte. A já zajedu do Krkonoš. Já se zapojdu zpátky. A už určitě pijáka bude. Takže já teda jedu, jo? A vy sedíte. Přivěka o komorku, ale kdo pak přece v pohádce?
Thank you.
Thank you.
Já se podívám. A na stole kytička. Usměvavá, voňavá. Dokonce vyjavová. A úsměvy nám rozdává. Chcete-li se s námi smát, nesmíte se veřmi stát. Přijdete-li za námi písmička, i barvička vás pobaví. Můžete se s námi smát, zpívat, kreslit, tancovat, dokonce i divadlo hrát. A proto chcete-li se s námi smát, nesmíte za dveřmi stát. A těšíme se s vámi na shledanou. Takže když budete chtít a vyzkoušet si, jaké to je vytvořit si svůj třeba i fialový hrneček, tak přijdete, když přijedete s maminkou k nám příští týden ve středu do školy do Dolního Újezda odpoledne o 16:30 a tam si spolu něco vytvoříte. Vy to teď třeba zapomenete, ale řeknete mami, ona ta fialová Filomena, ta co si vykládala, že si můžeme udělat, podívej se na web, na stránky té školy a tam to určitě najdeš. A potom ještě něco pro kluky, možná i pro kluky. Když byste chtěli hrát na bubny, hrát na bicí, tak zde v Sebranicích pod září budeme hrát nejenom na housle, na ty flétny, které jste viděli, na klávesy a na další nástroje, ale bude i otevřena třída bicí, takže zveme všechny, kdo se chtějí na bicí soupravu naučit hrát. No a potom nám ještě do tohohle souboru plní divadelníků chybí spousta herců. Co říkáte? No, a to budeme v Sebranicích potřebovat takový divadlo, takže neváhejte a přijďte za námi. Mamince doma povíte, že příště s těma fialkama budete hrát vy. A přijde se k nám podívat, zasmát, zakreslit, zatancovat. A teď už je to opravdu všechno. Filomena je šťastná, spokojená, protože podívejte, květináč je plný fialek. A já vám přeji taky takové krásné a šťastné dny. A někdy zase nashledanou.